co teďka se snažím, mám kamarád mi půjčil na měsíc na půl bubny, tak se teďka jako se učím bubny. Mm, je to hezky. A, Super, to je úplně boží. Tak jako asi nástroj s největším jako rychlostí, co mám pocit, neříkám, že to tak je, že mi to jako baví a jde. <laughs> a, a to jsem měl, jako to mi kámoška udělala jako dvě, dvě nebo tři lekce, a, tak mám pocit, jako, že už jsem rockstar se pustil, nějaký koncert a u toho si, do toho si to jsou taky ty elektronické bubny. Do toho. Rolling Stones už volali, nebo ještě ne? No, Rolling Stones hadre, <laughs> to jsem odmít. a, a pak teďka jsem jako asi po dvou letech, letech jsem šel na kurz zpívání, který u skvělý úplně jako tak bych chtěl si zakládat v důchodu kapelu, takže yeah. do, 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 do té doby si musím zjistit, kde bude tím přínosem tý kapelu. No. A předtím si na něco hrál, nebo máš nějakou zkušenost? Na nervy akorát lidem, no. 3, 2, 1... Začínáme. Jedem? No, jdem. Uh, tak do 13. podcastu tři, historický do 13. Už 13. podcast. Do podcast, 13. Je. podcast jsme si pozvali Ondru Krátkýho, což je, je Cože? Je, to je smula. No, <laughs> Něj, u, uvidíme tím. ještě, uvidíme to. <laughs> třeba snad nahráme tentokrát audio. A jsme si pozvali Ondru Krátkýho, což je spoluzákladatel, teďka ředitel Liftaga, říká se jako, jako holka pro všechno. A když jsme si jako vymýšleli, jak ho představit, tak jsme říkali kapitán taxikářského průmyslu teď už v Čechách. A mě by vlastně zajímalo, jako když jste před těma sedmi rokama jako začínali, tak jestli byste jako řešili pořád ten samý problém s taxíkama, nebo jestli byste se vybrali něco jiného, co trápí Prahu. Mm -hmm. Tak před těma sedmi lety, teda ahoj. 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 ahoj, před těma sedmi lety vlastně já jsem přišel jako třetí do party k tomu, do toho našeho tria jako zakladatelského kde když jsem vlastně kluky poprvé potkal, no kluky, oni jsou strašně než já vši, oba, tak uh, mi začal vykládat o platformě pro rozmístění autonomních aut po městě. Takže jako rozhodně ten uh, první uh, impuls nebyl, nebo ta první viza nebyla, pojďme zlepšovat tak se službu v Čechách mm. nebo na světě, ale bylo to spíš jako, jak se naučit vstoupit do té uh, oblasti mobility, která tehdy se ještě nevidělo, jak moc se bude měnit, respektive v se to tolik nepřetřásalo, dneska už se to přetřásá, že jo, každý, mm. každý týden nějaká zpráva o tom testování autonomního a spuštění první, hmm. první služby mobility na zavolanou prostě přes bez řidiče, a tedy. <coughs> tedy to nebylo. Tedy to vlastně bylo 2012, byl rok předtím, než Google oznámil první testování veřejní autonomního auta v té Nevadě nebo kde to bylo. Hmm. A, a vlastně to byl ten rok, kdy jsme to začali jako řešit, protože... A, a pro mě to jako z těch jeden zakladatel byl teda Elon Musk nebo jak to bylo? <laughs> Toho neznám, kdo to je. <laughs> tak tak, tak to, to, to vlastně nebyl Mars, ale připadalo mi to jako podobný. <laughs> tak jsem chvilku poslouchal těma, těma klukama, právě Martin Hausenblas, vlastně zakladatel, první, první investor zároveň do Lefthaga, Uriatlas, a Juraj Atlas, vlastně který s ním nebo pro Martina Začal tu myšlenku zpracovávat dál a, a potom začal vlastně skládat ten první tým. A já jsem přišel tak jako Jarda, takový, který si myslel, že umí dělat marketing a umí radit všem, tak, tak vlastně jsem jim dával na to nějaký komerční názor, protože Juraj byl vlastně nebo je jako hodně jako v srdci technický hmm. a a, a ale víc jsem technický a Martin je ten vizionář a já jsem tehdy měl nějakou jako přesvědčení, že jako dokážu všecko a a s nějakou jako mírou uh, skromnosti jsem se snažil jako jim, jim dávat nějaký názor a pomáhat třeba marketingově, když jsem myslel, že dokážu. Koliký krenká bylo? když Říká, že to je 7 let, to už je nějaký pátek. Ty, já mi počítat. Já jsem to technicky já 27 28 27 já, asi okay. nějak tak. Jak na tebe natrefili? – Tyjo, já jsem uh, tehdy um, ten rok jsem, jsem vyhrál jednu globální soutěž kreativní uh, v Cannes, takovou sekci pro mladé. Uh, <laughs> A vlastně. Děti. No, pro děti 28. Lete, což ten věkně hádali do posud, což je fajn. Uh, no a to asi, to budou ty brýle. Nicméně, uh, tehdy jsem vyhrál tu soutěž s, s kolegyní a, a, byl takový hype, jako, kde najednou mě začal oslovat nějaký firmy, že potřebuji si něčím pomoct a poradit a jestli jako nějaké kreativní řešení jako neznám, kde jsem měl to přesvědčení. Mám ho do dneska, že dokážu mm. vymýšlet kreativní řešení. A, a vlastně jedním z nich byli, uh, byl Juraj, který uh, jehož vlastně kamarád, uh, kamarád, da, manželka, byla mm. moje kolegyně. Tedy moje šéfová, protože jsem byl ještě zaměstnaný tehdy. A, a vlastně takhle to vzniklo, že ta, takhle ta první hospoda a z první hospody vzniklo první jako nad nějakým prototypama aplikaci, kterou tehdy jako Jiraj, začal jako skládat seznámení s business plánem, co vlastně bylo, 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 bylo jako úmyslem té společnosti a tak. Kráště neexistovala, protože tehdy se teprve jako zakládal projekt. Liftagos jako, se začal jmenovat až 2013. Jo. Aha. A ze začátku jste fakt řešili i jako ty autonomní dopravu a takhle. Uh, ne, spíš jako biznisově ano, myšleno, že. Uh, Kluci věděli, že to bude trend, který ještě hmm. nebyl jako ještě ta vlna jako nenastala. No, ona ještě a, ale, nenastala a, ani dneska pořádně. Že jo? No, jakože už, co se týče investic a uh, ty jako, hmm. velikosti uh, biznesů, který se tam hrne, tak to už jo. jo. A, a to je vlastně potřeba pro to, aby, aby ta vlna se jako tvořila a, a bořila. A, ale jako už uh, vlastně tehdy to byl ten celý smysl, proč to děláme. Proč vlastně je potřeba začít dělat nějaký spotřebitelský produkt, službu, hmm. na, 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 který vlastně se naučit, ať už na bázi jako řidičů, jak fungují rozmístění aut po městě, ta přepravní kapacita, jak s ní pracovat, jak ji prodávat, jak na tom budovat nějakou službu, jak schánět uživatele a potom samozřejmě s těma uživatel, uživatelům budovat tu službu jako dál až do té do vize. Jasně. A ta vize byla teda Česká republika nebo uh, i další země? Ta, ta, ta vize byla, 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 svět, ale ne? nebo vlastně furt jako je svět, akorát jsme zjistili, že potřebujeme jako hodně, hodně, udělat jako hodně kvalitní základ a že to jak, jak si z, z Malé České republiky, která není tak velký trh, aby jsme si vydělali s, s obrovskými ale že potřebujeme nejdřív jako udělat dobrou službu, za kterou lidi zaplatí hmm. a z toho zdravého základu se odpíchnou dál. Takže já moc nerad jako už mluvím o expanzi, protože ta vždycky v DNA byla ale dokud ji jako nebudeme tvořit, tak to spíš budu oznamovat, až něco bude, protože nás to stalo hodně, hodně úsilí jako řešit naraz jako expanzi a budování jako projektu, který má být konkurenceschopný s miliardovými firmama. Jo. To je... Hmm. Konec, to taky taky odlišná práce, že obudovat hmm. produkt versus expandovat jo, se jo, do jiných jo. zemí versus prostě dělat milion dalších věcí. Že? Přesně tak. A víc je to platforma, takže člověk si to neuvědomuje, ale vy musíte jakoby balancovat dvě strany. Jednak musíte přivést ty zákazníky a na druhé straně to musíte mít dostatek kapacity hmm. těch řidičů. To, jo, jo, to je taková burza, no. Taká burza. My to vlastně děláme jako takovou tu burzu, že když si no, znáš LiftTago, tak, tak, jako ta aukce se tomu hodně blíží. My jsme nechtěli kopírovat ten, ten princip, který funguje už klasický od dispečingu, že systém přiřazuje, přiřazuje, auto zákazníkovi, který jako spousta firem po světě, včetně včetně Uber dotáhla samozřejmě technologické dokonalosti, ale furt je to, to přiřazování auta systémem k zákazníkovi. A my jsme si zjistili, že prostě můžeme dosáhnout nějaké konkurenční výhody tím, že to, to, tohle zrovna budeme dělat jinak, teď vůči zákazníkovi dál aplikace na zavolání auta. A to už jste viděli jako na začátku? Ne, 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 to, to byl právě ty, ty, ty úvodní omyly, kdy my jsme začátku začali budovat globální platformu pro, pro, pro mobilitu a spíš jsme dřív začali dělat marketing, což hmm. jako nikdo z nás jako netušil, jak to vlastně funguje, protože. Slovo startup je sice hezký, ale zaklína se s tím je ještě hezčí. A dělat pod tím praporem startupu spoustu chyb je ještě jako typičtější. To my jsme tady řešili právě minule s Michalem Vtáčkem, že jsme hmm. si říkali, že nějaký očťavňovat šílený v Americe napojený, napojený na nějakou aplikaci vyrajzoval asi 270 milionů dolarů a hmm. pak ty ředitele jako zmizely z povrchu zemského. Hmm. No. <laughs> tak to bylo asi něco podobného. Ale jak se vám teda podařilo na začátku? s takovouhle hezkou představou, toto asi chápu, že dokážete jako docela dobře prodat investorům, že budujeme globální platformu, hmm. ale pak jako zase to, downsize, to, to jako ve své podstatě na, na Prahu a pak jako hmm. další město po České republice. Jak jako to vnímali? Jo, tak částečně to bylo tím, že vlastně prvním investorem byl sám jeden ze zakladatelů, takže jo. to bylo tak, že uh, jsme možná příliš dlouho živili uh, tu, tu, tu touhu potom být hodně rychle jako mezinárodní, hmm. uh, že jsme šli příliš dlouho po, po, po cestě, která prostě se ukázala, jakože, že ho chlata, Uh, jsme investovali spoustu peněz do vývoje super extra propracovaného jako referál programu, který měl zajistit, že, že vlastně tam bude nějaký distribuční model, který nás dostane po celém světě. Hmm a vlastně jsme jak si zapomněli se učit z toho uh, produktu, z té služby, jak budovat prostě spolehlivou přepravní službu, kde člověk to auto dostane, když se ho zavolá, a ne, že uh, tam prostě ty řidiči najednou zjistíme, že ta ekonomika ty jízdy se nevyplatí, tím pádem oni nebudou, on, oni nebudou chtít reagovat a nebude dostupnost. Tam můžeme si chtít jako marketovat, distribuovat, co chceme, ale ten základ prostě nefunguje. Ale to je asi takový jako běžný jako střed se zdí, kterou, který čeká jako každýho. My jsme měli tu výhodu a zároveň obrovskou nevýhodu, že tam, byly, že tam byla ta úvodní investice, která nám umožnila prostě jet uh, díl v uh, nějakých, nějakých, představách, ale zase těžký zpětně uh, jako tohle z toho komentovat, jako každá, každá, chyba nás vlastně někam posunula. A posunula Mělo vás nějaká jako zpátky? Uh, tak jako jo, vlastně ale i, ta, i ta chyba, co nás posunula zpátky, třeba já, když já jako nemůžu vlastně uh, odmazat něco, uh, žádnou z těch chyb, skoro. Ano, byl bych strašně rád, kdybychom ji dělali kratší dobu a podobně, ale třeba já jsem obrovsky vděčný tomu Jirovi, který mě k tomu projektu dostal, uh, protože vlastně i, i ta doba, co nám trvalo to dostat tam, kam jsme teďka tak vlastně doba, co jsem já se mohl učit, dělat tu holku pro všechno a vlastně mít vůbec uh, jakousi jako, uh, předpoklad pro to, abych tu společnost potom mohl výjist. Hmm. Kdyby jsme byli uh, rychlí a za dva roky jsme byli tam, kde jsme dneska, tak tyjo, uh, no way, to, to jako jsem... Byl předtím zaměstnaný, dělal jsem nějaký marketing. Myslel jsem, že trošku dokážu dělat nějaký obchod a, a něco, ale prostě já jsem bych neměl příležitost vlastně se seznámit tak a s tou si. firmou, Takže teďka jako moje mise to to vlastně vrátit ten čas, který nám to trvalo jako deal. A to třeba osobně mám jako velkou podobně, že jako hmm. neumím si představit, že bych a tam nějaký jako nápady nebo dobré myšlenky byly, když jsem byl mladý, hmm. ale neumím si představit, že bych třeba rozdělil něco fakt velkého a, a ještě v tom věku, hmm. kdy člověk má prostě velký ego a myslí si, že. Hmm právě zvládne všechno, že je nesmrtelný. A asi by to nedopadlo dobře, takže ono, já si právě myslím, že, že takovýhle postupný progres nebo učení se z těch chyb je v tomhle vždycky hrozně důležitý. No. Jo, jo. To, to dá takovou tu pokoru potom, v čemkoliv potom se dělá. Že? Jo, to já si já se nemyslím, že to, že jo, souhlas naprosto je spíš nám tehdy jako nechyběla ne, ne ta, ta, pokora, jenom nám chybělo to proplesknutí jako v tom střády hmm. chlejc učit z těch, z těch věcí, jo, ale Hele, tak vlastně... na, začátku, na začátku je vždycky ten nádherný ta vize, že ten plán, no, jak to jo. bude, a potom člověk, jako se střetne s tou realitou, zjistí, že vlastně něco funguje, něco nefunguje. Jo. My jsme třeba jako vlastně násobně překonali úvodní očekávání, co si vůbec jako v Čechách můžeme vydělat a jak ten biznis může být jako hmm. vlastně jako dobře dobře i založený. Hmm ty fakt, fakt vlastně kdybychom toto viděli od začátku, že jsme tyhle ty ambice lokálně mohli mít, tak jsme možná jako se víc opřeli na ten, na ten, lokální trh. Možná bychom zase skončili jako ně, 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 někde jinde, jo, protože bychom byli jako třeba dřív, než, než přišel Uber je daleko větší a tím pádem by nás to dalo nějakou falešný, falešný sebevědomí a možná bysme tím expandovali a možná by nás to pořádně kopalo do prdele, protože Jasně. by teprve potom přišly jako další služby, které zainvestovaly obrovské peníze jako by do nějakého pricingu, aby, aby, aby se svoji konkurenci v zahraničí. Takže fakt těžko říct, těžko, mm. těžko. Jo, že možná nás ten čas dostal teďka do fakt správného jako sweet spotu, kde ale pro nás ty naši největší konkurenti jsou vlastně dneska velkým zdrojem nových zákazníků. což je věc, kterou jsem si tři roky zpátky vůbec neuvědomoval. Jo. Jak to myslíš teda? Že nám vychovávají nový zákazníky. Jo, No. Tak ono to je důležité. My třeba jako člověk někdy dělá kampaně pro nějaký no-name, že e-shopy hmm. nebo brandy nebo něco takového a snaží se propagovat nějaké produkty, které nejsou tak známí. Hmm. A samozřejmě potom běží reklama v televizi od nějaký Alzy nebo někoho. A když se člověk jako, na, nebo na zonky, že jo, na si se hmm. týče a jak má se toho člověka jako chytne těma kampaněma, tak okamžitě hmm. se to posune někam jinam, že jo? protože ten trh to vidí furt v televizi, je to, ty lidi prostě to vnímají a to bude podobný v tom oboru. Jako v tomhle tom je totál pravda, že vždycky je jednodušší pro firmu nebýt sama v tom oboru, protože jinak to má hodně těžký vychovávat ten, hmm. ten do, do, lidí dostávat ten use case prostě tu potřebu pro, pro, to, pro tu svoje služby nebo produkty. To je jako specifický, protože, uh, jestli to dobře vnímám, tak vy jste transakční business čistě, že jo. Mm -hmm. To znamená, jako že. Já nevím, já se to nedokážu představit, protože naše businessy, které máme, tak jsou všechny jako subscription-based a tam je to jako jednoduché. Tam nabereš nějakou bázi, prostě každý měsíc dostaneš nějak zaplaceno za to, co děláš a jenom si hraješ s tím, jako aby si měl jako dostatečný mm -hmm. zákazníků, aby tě to jako uživilo. Mm -hmm. Což u vás je jako jiný, že jo. Vy, vy musíte si hrát jako s tou průměrnou tržbou balancovat právě ten hmm. balancovat řidiče, tak u nás, je to, u nás je to o tom nastavit ten model tak, aby byl hodný pro řidiče, hmm. respektive takové zaměření primárně na řidiče, protože kdyby nám tím, že jsme se rozhodli jít do toho biznesu nějakým způsobem jako eticky a spolupracovat s legálníma řidičema, tak zároveň bychom si naběhli, pokud by nám ty řidiči rychle zdrhali. Vy jo. pracujete jenom se taxikářema. Jo, jo, jo. Jenom taxikáři. No, dneska Uber spolupracuje už vlastně jenom s taxikářema. Takže tak to je jako takhle. Buď to máš ten model založený pro, zákazinský, pro, pro zákaznický, tím pádem primárně řekneš, my jsme nejlevnější a chceme mít jako nabrat ultra rychle jako spoustu zákazníků. Což je Taxify teďka? No, to byl historický úbr, vlastně po něm to ještě trošku jako, uh, přitvrdil Taxify, Taxify, ale vlastně ten jejich model způsobuje to, že jim odchází řidiči rychle, protože ten nízký pricing znamená, že prostě ten řidič si to nevydělá. A, a proto potřebují ty řidiče, protože mhm. uh, potom, když jim zdrhají, tak uh, tolik řidičů licencovaných se nerodí uh, nových, nebo je těžké je nabírat a říkat, mhm. ještě musíš dělat zkoušky na taxikáře, uh, aby se, aby jako měli ten nekonečný půl, co mají u těch amatérů. Takže vlastně to, to jsou všechno spojené nádoby. Ten biznis je jenom jeden a nebo to, jestli se rozhodneš jako marketovat ostře na zákazníky hmm. a, a konkurovat cenou, tak pokud to není jako udržitelný biznis pro ty řidiče, tak ji budeš ztrácet a pokud ztrácíš, tak musíš mít model na to taky nabírat. A ten model bylo, přesvědčíme svět, že taxikář nemusí mít licenci. A vy jste to dělali od začátku takhle? Jo, já jsem od začátku takhle. Sranda je, že třeba málo se ví, že vlastně taxi tady začalo přes taxikáře, nechtěli brát řidiče nám, nám se jim nepodařilo, tak řekli, že to budu dělat jako Uber. Uh -huh. A vlastně Uber začínal ve státech, tak začínal tři roky to dělal jako licencovaný biznis na limuzínách. Jo, to je pravda, oni začínali no. přece s něčím úplně jiným. No a potom, potom vlastně přišli jako, přišel Lyft a oni se lekli a, a vlastně uh -huh. nejdřív jako hejtovali ten Travis Kalanick hejtoval jakoby lift stejně jako tady stávkař na letišti hejtoval jako Uber. Úplně stejný a argumentace. Jak to, že oni musí mít licence a my ne, bla, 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 bla. Stejný, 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 vlastně řeči. To je strašně vtipný, protože ten svět se jako nepoučí a ta informační zahocenost znamená, že to nikdo v podstatě jako masově neví. Hmm. A jak A máš vůbec teda, tu, tu, řekněme, tu, ten spor mezi těma klasickýma taxikářema hmm. versus těma takovýma Protože já třeba chápu ten přístup toho Uberu nebo prostě těch, hmm. nebo ne, těch služeb, které v podstatě uh, mají až aplikaci v telefonu, což běžný člověk, který prostě zrovna v tu chvíli hmm. jede na druhou stranu Prahy, tak proč si nepřividělat, já nevím, stovku, že vezmeš sebou někoho jiného. Hmm. Jako z tohohle pohledu by absolutně nedává smysl mít na to nějakou licenci, hmm. nebo prostě. Ale je to, ně, je to trochu něco jiného než prostě taxikářský biznis. Jo, ale je strašně moc úhlu pohledu, uh, jak se na to koukat. Jo? Takže, uh, to jo. Fakt, fakt, je to víc pohledu. Hmm. Ze strany uživatelského, co mám říkat, jo, ale hmm. ubrskvělá technologie, m, fakt promakaná apka, m, respekt, jo, boží, jak, jak, jak to vlastně dělá, jaký nástroj si budou k tomu, aby ovládali nabídku, poptávku, jako fakt super. Hmm. Z hlediska ještě toho, co říká toho, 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 principu. celý svět nějak jako jednu dobu uvěřil, že, že jako je super, ale netušil, že řídíská apka u řidičů neukazuje, kam se jde. Jo, a to je, hmm. jo, když, když jak, to, jak to jako já chci někoho svíst na druhé stranu, ne, sorry, jako to neukazuje. Aha, a v čem je to tady jiný, než jako taxi na pro taxikáře? No, ničem. Aha, ty vole. A to, jako nikdy nevíš. To, ukazuje obrovskou sílu toho té jednoduché jako, story, kterou, kterou, máš a kterou pušuješ. Takže ono je to další jako wake up call byl, když jako, uh, lidem řekne, že no jo, ale taxikáři si už jako desítky let přivydělávají, jenom tím je velká část taxikářů, která má jenom jako jak to není nový. No, tak co je teda vlastně ta nová ekonomika? Tedy, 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 to je jenom tvrdý biznis, jako, který mm. uh, jako se snaží přesvědčit, jak ty řidiče, kteří ani netušili, že to jde jako legálně si přivydělávat, tak samozřejmě tu, tu, masovou populaci, že to, že, že, že to je jako něco nového. On ono to, je, jako, je to hypermoderní, ten ta, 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 nový způsob, jak to, jak to dělat, je to efektivní, super, jo. ale další úhel pohledu, jak se na to koukat, je jako legislativa. Jsem třeba jako chápal, když někdo řekne, tady zrubce, tak OK, tak to dělá možná trochu na prasáka a vlíkne do toho trochu, aspoň to bude jako lepší. Říkám OK, ale možná, kdyby stejně tlačili jako na změnu toho zákona pro všechny, tak by to bylo lepší pro všechny, nejenom pro ně. I pro malé prostě firmy, říkám, my už nejsme malá firma, jo, ale ten trh je prostě lepší, když tu inovaci můžou dělat všichni, nejenom ty nejsilnější. A to je jako velký průser, který si uh, hmm. lidé neuvědomují, že vlastně já jsem na těch uh, uh, jednání lobistických jako byl a já prostě věděl, že se uh, nemají, nemají, zájem ty, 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 firmy, jakoby ten zákon jako měnit pro všechny. Oni lobovali za status quo, aby to zůstalo. Hmm. Protože v té status, kde jim taxikáři říkají ty nejlepší PR, PR agenturu, jakou můžou. Že? No, to je pravda. Myslíš, že jako jako kdo... ty velký jako Nebo... Uh, ne, jako že, že, samozřejmě Uber profitoval z toho dlouho, ale že vlastně se ten zákon neměnil. Jo, takhle, takhle, takhle. No, a tím neříkám, že ty zaměstnanci tady hmm. jako ve firmě, ty žili v tom, že disruptou svět, to bude super, a... jasně, jo ale prostě ty profesionální a velmi jako schopní kucí jako logistický jako neměli mandát nebo neměli zájem na to, aby se pravidla uvolnila jako pro všechny. Hmm. Buď to aby se totálně liberalizovala, což nebylo zase vhodné z hlediska jaký bezpečnosti, to je těžký přesvědčit lidi, že jako každý jarda co si za, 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 zažádá nějakou jako možnost jezdit do 15 minut nemůže vozit lidi, protože hmm. když to smažka, která nemá na to na, na piko, tak jako <laughs> a ještě ještě jako neudělá Žádnou prořešek trestní, tak, tak, tak to prostě není dobře. Jo? To, teďka se na západě ukazuje, že to fakt není dobře dávat jako mm. licenci být na digitální taxík každému, ať z hlediska bezpečnosti, nebo z hlediska toho, že nechceš v tom městě mít prostě desetkrát víc komerčních řidičů, protože ho zacpeš. to Mně se něco podobného právě to, co říkáš, se mi stalo na Bali. Já jsem mm -hmm. si tam vzal Uber. Já jsem tady vyprávěl minulé tu historku, mm. je to taková vtipná, <laughs> protože bylo asi deset večer a. Objednávali jsme si Uber v oblasti, kde kam ani jako pomalu nepřijel. Mm -hmm. A prostě chytli jsme někoho, kdo měl jako tak špatný hodnocení, ale byl tam druhý den, mm -hmm. takže ho asi ještě nesmazali a prostě přijel pro nás tápek, který neuměl řídit. A naboural, neuměl ani couvat, neuměl nic. Já si po dvou nebo třech pěvech jsem si jako, tu jízdu radši odřídil sám mm -hmm. jako k tomu hotelu, bylo ta jako štreka, byla tma No a když jsem tam jako dojel, tak mi ten cápek dal jako tři hvězdičky, že jo, jenom, že mi to jenom jako tak odhlasoval. Ale mám pocit, že ten řidič jako tam dávno už neměl být, nebo jako, že možná hmm. ho měli chytnout jako do té sítě to těch patných řidičů dřív. No. Chápu, já bych nerad vysvěl, by že se zvrhlo, oni tam nesedějí, to bylo super zorganizovat a je, a to. A, a, jako ne, to, to by se jsem... mohlo stát z, z jakoukoliv jakou Jasně, tam jde právě o to, že vždycky nějakou roli prostě a ať chceme nebo nechceme, jako ta, ta legislativa. Jo? Když prostě chce někdo podnikat, taky si musí žádat jako o, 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 nějakou, licenci. Uh, fajn, můžeme se bavit s, tady s, ultraliberálama, že daně jsou špatný, ale jak si jako z něčeho zatím ten stát, dokud nevynalezený jiný zdroj, tak musí žít. Mm. Uh, a prostě ty debaty jsou trošku úchylné, že místo, aby to zaměřovali jako na, na, na celou debatu, tak zaměřovat to jenom na UBRisty nebo tady jenom na Airbnb a spole, to je jako malý úse, výsek toho. Takže vždycky nějaká role toho státu a měla by se do budoucna modernizovat a měnit. A je nějaká role těch společností, které samozřejmě můžou garantovat nějakou kvalitu a bezpečnost jako on top a to už je jejich odpovědnost. A pokud jsou příliš agresivní v tom růstu, tak to potom prostě musí, může, může být jako na úkor nějaký kvality. Takže hmm. teďka prostě vidí, že uh, uh, nějakých, třeba co mám, jako mám velmi dobrý feedback na, na Uber po Evropě, hmm. ale v Čechách je velmi špatný. A, mění, se, mění se to ještě dynamicky, že prostě záleží na tom, jak ta služba pracuje s tím pricingem a jaký právě zdrhají ty řidiče. Protože když ji zdrhají, tak musí nabírat nový. A když máš novýho řidiče, tak se chvilku musí učit tu službu obsluhovat. Nebo když musíš pracovat s řidičem, který prostě nemají žádnou možnost jiný práce v tom městě, tak to není pravidla ta, slu ta služba no. těch řidičů, kteří to chtějí dělat, jako, protože mají rádi zákaznický servis. To narážeš na ty Nigerice, jo? – No, uh, jako já, já nejsem ksenofob uh, a tak, jenom prostě říkám tu realitu toho, že mm. my máme sami zahraniční řidiče, máme jich teda jako minimum, protože to jsou většinou ty, co už tady nějakou dobu jsou, uh, umějí česky nebo se minimálně dorozumějí a prošle, prošli tím sítem jako té mm. kvality. Ale kdyby se nám furt měnili ty řidiči, tak jako uh, to je furt jako pro takové než profiltrovat uh, tu kvalitu. Je Kol... pravda, že teďko v posledních já nevím, půl roce, roce, co jsem jezdil úbrem a když jsem náhodou tady tím, tím ubrem, tím nejlevnějším, tak uh, snad vždycky mě vez nějaký Ukrajinec nebo nějaký Rusák. No. Hmm. Uh, tak od té doby si teď vždycky přivolám ten, co to je ten černý tu Limuzínu. Black. Ten, jo, mm -hmm. ten, Black. Jo, jo. A tam je, tam, tam je, to vždycky nějaký check s Mercedesem nebo něco takového. Ale jako je vidět ten rozdíl, to, co to mm. dřív nebylo. Jako jo. Dřív jezdili tím ubrem hodně Češi. Jo, to, je, to je, jako tou cenou a tím, že prostě, když dochází potom řidiči na tom trhu, tak takhle zase se, se, zrušuje. Ale, hm, ale nám strašně jako v tom díku, uh, nás to tom zachraňuje no, jakoby koncepčně ten, ten model té aukce. No. Protože, uh, no, a to je jako víc, než si ty naši konkurenti uvědomují. No. A já vím, že to je pro ně jako vlastně nemožné to skopírovat, protože to je úplně změna know-how. A, a, já jsem zase byl si myslel, že nějaká globální firma bude kopírovat tady nějaký Antary, uh, nějaký Zdraví. Antary z České republiky. Jo. Zdraví. Zdraví. A. Zdraví. A. Zdraví. A. A. takže jakoby tam, tam si jako vlastně ty lidi jsou uvědomují, že tam asi nějak si můžou vybrat toho řidiče, a neuvědomují si, že vlastně, uh, i kdyby třeba 10-15 lidí si zvažovalo ten rating toho řidiče jako důležitý faktor, tak je to v jako 10-15% příjmu toho řidiče. Což je jako kdyby jsi, když máš lidi ve firmě a někomu jako zvýšíš odměnu 10-15%, to je jako kurva hodně. Jako. Hmm. A to je ten princip, kde najednou ten rating fakt na něm záleží. Ne, že ti vyhodí, když máš nízký rating, ale že prostě máš víc peněz a pocítíš to, když je ten rating lepší. Hmm. A tím pádem jakoby, ten, ta služba přirozeně jako stahuje ty lepší řidiče. OK, díky tomu nejsme nejlevnější služba ve městě, ale zároveň jako té zákaze, který ho můžeme stavět dál. Hmm. Protože to je, my, jako nerosteme jako hokejka. Prostě. Problém je, že Uber udělá hokejku, natáhne spoustu lidí a spoustu, spoustu řidičů a popří nějaký taxify. Řekne, my jsme ještě levnější. Hmm. A kdo, koho to není zraní? No ten Uber. My rosteme stabilně furt de facto jako stejným nebo podobným, podobným tempem. A je to jako uspokojivý, když na tom trhu se dějí strašně jako cenový zvěrstva, uplácení jako zákazníků a vůbec někdo nový, ať už tak služba nebo, nebo, nějaká digitální tak služba. A vlastně jako my jsme furt stabilně. Mně se hrozně líbí, že jste jako takhle našli jako, svůj svý spot, že jo? Mm. protože my se líbí i ten trik, co jste udělali s, tím, s tím, s tím biznesem, že? Mm. že se staráte i o ty biznesové klienty, nejenom mm. jako, o to, nebo nevím, jestli to děláte teď jako Taxify, ne. Mm. Nikdo to nedělá, podle mě, jako ty, že se stará o firmní zákazníky. Že když si jako vás někdo objedná, tak jako přijede čas, čistý taxík. Není to sice jako nejlevnější, ale minimálně jako dostane ten člověk tu kvalitu, kterou, kterou chce za tu cenu. Že? Jo, jsme, a může se ještě vybrat. My jsme tam vlastně uh, šli do toho trhu zase s tou jako kvalitou a spolehlivostí, protože jsme vlastně ty firmy nějak působně jako, zjišťují, že sice si tady jako nakontraktovali na, na kontraktovali nějakou službu za 17 korun na kilometr nebo nějakého uh, úbra za, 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 něco podobného, že mm. to stojí zhruba tak, nebo stálo, teďka to je trochu dražší, a, ale vlastně zjistili, že když jako na toho taxíka buď to čekají, nebo se, se zatoulá, nebo prostě něco, tak ty produktivitě té firmy to úplně nepřidá, jo? že nakonec to zaplatí stejně, nebo tím, že toho říče stlačuje dolů, tak on se potom chová blbě, nebo najde víc kilometrů pro to, aby se to nahnal zpátky. Hmm. Takže vlastně to, co ty firmy platily dřív, tak zase jako s náma neutratějí víc, ale mají kvalitnější službu. A, a, my jsme kvůli tomu museli začít dělat, jako věci, v které byl docela jako harakiri finanční, protože jsme jako pro ně začali dělat ten trh, na to zvyklý, faktury. Což znamená, že my těm řidičům jako vyplatíme ty peníze dřív, než je dostaneme od těch firmy, což Jasně. je jako cash flow náročný. Okay. Ale tomu jsme se nějak přizpůsobili a díky tomu vlastně to roste dál. Hmm. Ten taxikářský business byl vždycky jako vnímaný, hmm. nebo minimálně v Čechách, jako takový prostě shady, že, že prostě hmm. taxikáři tady jezdili po Praze, a když vezli někoho v tak mu naučtovali v stovky víc, hmm. protože on byl ožralý a nic jako by jim neřekl. Že jo. Hmm. Stalo se mi to. <laughs> někoho, si, ve, si, vedl a naúčtoval se svíce. Přesně. A vůbec jako fungovaly tady takové praktiky, které asi úplně nebyly u hmm. košer. Přijde ti, že to se povedlo nějak vymítit do určitý míry, nebo je to tak, furt stejné? Uh, nemyslím si, že se to podařilo vymítit. Líbí se mi teďka jako věci, co začala dělat nová nový vedení radnice, protože mm -hmm. už nějaký postupně jako dochází k nějakým změnám oni jsou vidět. A líbí se mi taky, že že to nemusíš oznamovat, co, co se jako děje a, a že proto něco dělají. Protože se tam nějak angažujeme taky, nebo už tří, byly ty snahy akorát nebyla, nebyla tak akce schopnost teďka, teďka to vypadá líp, ale ono je potřeba tam, říct. A co se tam mění, teda máš pocit? U, počkej to, pár toho farfádu. Ne, jako je to spíš o tom, že tam jsou nějaké věci. Uh, že to není jako o kontrolách jenom. Je to o tom, jak se potom, co se děje po těch kontrolách, jestli ten, ty prostě jednotlivý části města jsou sehraný, aby s tím dokázali potom pracovat s těma správnýma řízeníma, aby dávali město pozor na to, jaký jsme má asi uzavřený na, na, těch, na těch štaflech a, po, a podobně. Prostě deset, desítky malých věcí, které vlastně dohromady vyřeší ten problém. A, a, tu, a ten problém zároveň je potřeba vnímat. Já když třeba jsem teďka řešil zrovna před 14 má, nebo před týdnem, já jsem byl na, na magistrátu a probíral jsem to, co si myslím, že jako, co vidím, že by jako pomohlo. A, a zase musím jako, uznat, že to město prostě má nějaký priority a že jich má jako tisíc. A, a že si musí říct, hele, tak sorry, teďka řešíme mosty. Teď, jo, to je absolutní priorita. A já nebudu jako, je tepat za to, že prostě teďka neřeší tady jako Čmundun někde jako v, v Pařížský, protože prostě jasně bude to vidět, je to palčivý problém, který, který je vidět, ale prostě to je to daleko menší problém než dopravní infrastruktura v Praze. A, takže jako je potřeba pracovat i s tím, a tím no. ale. Tak ona jako vůbec ta infrastruktura v Praze, jo, to asi všichni vnímáme, že to je trochu tragický, mm. nejenom mosty, ale, ale všechno kolem, že jo, tady se 30 tisíc let už staví nějaký pražský okruh a vypadá to, že ještě jako, mm. že budeme dřív na Marzu, než bude hotový pražský okruh, jako mm. A samozřejmě oni toho, ty agendy mají v obrovském množství, to jako člověk nevylučuje. Na druhou stranu je zajímavé, že třeba neřeší víc věci, které jako generují další revenue, hmm. což ono možná hodně lidí si to neuvědomuje, ale Praha je obří turistický hmm. hotspot. K sem jezdí lidi z celé Evropy nebo z celého světa prakticky miliony turistů a to město na tom strašně vydělává. Hmm. Což jako, jakmile by se začaly dělat změny, které by to, řekněme, jako by vylepšili v těchto těch oblastech ten přístup k turistům vůbec, mm. tak, na to město na tom udělá ještě víc. Jo? Jasně. Ale já jsem... ty tak já to, to dobrý, dobrý point vlastně se podělit. Dnes já vidím obrovskou šanci, kdyby to město bylo taky trochu tvrdší, vůči jako jsme to naše téma digitálním platformám. Mm Protože místo, samozřejmě, nikdo nikomu nezakazuje, to je taky další omyl, to vlastně ten stát nemá žádný, žádný, žádný nástroje na to mě zakazoval, v jenom, aby dodržoval nějaký platný zákon, by tě třeba zastrali, což je ten problém. Ale kdyby to mě se třeba řekl, zaklepalo to Airbnb a řeklo, hele, tak my tady jako, máme takový problém, že vy nám tady jako ten centrum města, uh, ale máme jako nabídku pro vás. Uh, vy nám dáte data, Uh, my vám jako umožníme jako fungovat normálně, ani když jsme vás jebali, protože nevíme, co jste, my nevíme, jaký to víme, že to jako není asi dobrý, jak to, jak to je dneska nastavený. Hmm. Ale pokud nám dáte data, tak my s váma na tom budeme spolupracovat, samozřejmě se všema ostatníma, aby to nebylo jako individuální, ale ty data, pojďme spolupracovat, aby otevřeli nový centrum, aby Vršovice se stane novým, jako tam jako tepalo, turistický. Pojďme spolupracovat, aby Karin byl víc turistický. Proč do Prčic máme zatěžovat Prahu 1 2 jako turistickým ruchem, když hmm. máme další krásný části města, kam ty turisti zase tak jako nepadnou. A možná, kdyby se to roztáhlo, tak to, to centrum nebude tak zarvaný. Možná bude daleko větší turistický biznis a potenciál toho města jako rozšíříme. Nebude to jako lepší? Jo, a to, to, je jenom jedna příklad jedné služby. Jasně. A to, jsou, to je obrovský potenciál, který ani nedohlídneme, protože dneska ty turisti zbytečně jako pendlují jenom centrum letiště Hlavák, a protože je Praha pěšky hezky jako prostupná, jak se moc nedostanou dál. Hmm. Jo, hmm. Dobre, OK, Jo, no. jsou nějaké výjimky, ale tady se spousta nových Praha nemá žádný jako moderní centrum, nebo já nevím, jako já si nemám jako v hlavě, že by měla hmm. nějaký La de fans prostě, jak, je, jako, jak je v Paříži. Má? Já nevím. by to šlo no, no. jako, Možná troši, a ten pankrác taky, jako když se na to podíváš, to je taky socialistický, hmm. některý ty baráčky, hmm. tam to, to, je tragický, že když tam v podstatě se. Tam, je jeden pěkný barák a to je jako všechno. Ne? Já jsem se jako říkal v Brně, ale tam je strašně šikovný podnikatel, já znám jako z té skupiny toho Honzu Vlachinského, co dělá ty bar, který neexistuje a ta super hmm. pan na cirkus a tyhle ty. Asi zakládá dá nový. Říkám, ty jo, tak kdyby se jako město vlastně řeklo těm a těm typům jako šikovných uh, hotelierů, gastroprovozníků, uh, tak kdyby prostě řeklo, hele, tak my bys máme tady jako vizi, že tady uh, v netrufalkách prostě, prostě, někde uh, mimo to centrický Brno, který je strašně koncentrovaný do toho středu, pojďme tady udělat nový centrum. Jo, uh, potřebujeme tam hotel, potřebujeme tam uh, dva šikovní jako gastropodniky, uděláme veřejnou soutěž, tak se tam jako uh, hlaste. Jako, why not, teď, ať ne, neprojíždějí ty lidi, co jezdí Praha, Bratislava, hmm. v tom Brně se zastaví na půl dne a jdu dál. Tam mohli být, ale... a co? Je pravda, že tohle je skoro všude v těch evropských městech, hmm. že? Jako, jsi zmiňoval Paříž, ale, ale to je i v Londýně, že? Tam prostě ten třeba Camden, tam máš Camden Market, tam lidi plní o víkendu, nejenom místních, ale i turistů, kteří tam chodí prostě jo. na ty markety a víš, co tam se dějí, eventy a všechno možný. To je to samý New York, jo? to samý prostě všechny ty velké města to mají, to pochopili. Ale je no. pravda, že, že, my jsme vždycky Ej, o pár let požděný, než... Ale mě, než... mě, to teďka možná napadá, to, to jako moderní centrum, to by tak nějak mohl být jako Florence. Na Krýtě. finále. Proč ne? Proč ne? Protože teď se tam staví, že jo? Penta tam staví ten svůj projekt. Proto je takový centrum, no. Jako, ta Praha je menší než... No, ale to je to jako nejsou urbanista, takže to už hmm. je potom hmm. na to jenom spolupracovat s těma odborníkama, který když se jim dá nový nástroj typu tohle z toho, tak, Možná stačí o tom, aby si jako starostové těch jednotlivých měst, jako městských částí jako rozhodli, čím ta daná uh, městská část může být prospěšná pro to město. My jsme obytná, třeba, jo? OK, fajn, mm. ale to neznamená, že tam nemůže být jako trošku špenclí jako tohle z toho. Nebo my jsme tady to moderní centrum, ostatní podpořte nás, jestli vy, budete moderní centrum, tak už tady nenarveme hotely. Když dáme hotely sem a ty lidi budou chodit sem, tak vytvoříme trafik mezi námi naši, mm. a dvěma částmi a bude to jedině prospěšný. A takové druhý debat, jo. Já třeba, třeba jsou uh, ty debaty, já jenom nevidím výsledky těch debat. Takže... Ono je pravda, uh, že hodí hodně z těch um, nových, řekněme, projektů v té oblasti sdílené ekonomiky tak trochu narušuje takový ten status quo. Hmm. Ať už je to, to dobrý, nebo je to špatný. Když hmm. si zmiňoval to Airbnb, tak samozřejmě všichni víme, že to je fajn, když potom můžeš jet někam do zahraničí a jednoduše si objednáš, pronajmeš byt nebo něco hmm. v nějakém dobrém místě a máš to v klidu a tak dál. A je to třeba o něco levnější než hotel. Nebo tě, chceš si tam uvařit, tak mm -hmm. nepůjdeš do hotelu, že, kde nemáš jak si uvařit a podobně. Na druhou stranu, a třeba znam, a to bude v Praze úplně to samé, před pár rokama, když jsem byl poprvé na Islandu, tak já nevím, pro nájem bytu na měsíc stále, já nevím, 25 tisíc přepočtu. Když jsem tam přijel za tři měsíce, tak to bylo 40, když jsem tam přijel dál, tak hmm. já prostě jsem platil za měsíc třeba 50-60 tisíc za, za byteček, že jo. A ten trh se v podstatě tímhle hrozně zesral. Tam ty místní se zba, jako šli z centra, protože všechny volné byty šly hmm. pro ty turisty na to Airbnb. A bych, že úplně to samé se dneska děje v Praze, že jo. Ono je tam právě taková jako hranice, jo, že Vlastně digitální ekonomika, ona byla možná výzdělaná, než jsme si mysleli doposavat, že ta digitální ekonomika jakoby přináší extrémně moc benefitů a ty jsou dostupný hnedka. To je jako prostě, chceš to, máš to mít, prostě. chceš jezdit taxíkem za půlku, super, tady to je, chceš ušetřit na ubytování, wow, tady to máš hned šau. Jo. A to je super, jo ale je, že ty negativní aspekty uh, jsou vidět dlouhodobě a mají jakoby nejsou, jakoby nejsou vidět a cítí to ten člověk, který potřeboval tu službu typicky. Turista necítí, že vydlidňuje uh, město hmm. někomu. Jo. A to, že uh, někdo má tak za půlku, jako, ani ten řidič neví, že se ještě nic nevydělá, dokud nepřijde rok a nemá zaplatit nějakou jako, uh, horkanou spojku nebo prostě uh, silniční dání nebo prostě něco, co by měl, měl platit stejně. Hmm. Takže to, ty dlouhodobé aspekty jsou ten ta, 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 ta svinárna, a když je odstraníš, tak ty pozitivní aspekty jdou dál poskytovat. To není uh, jako tak, že by někdo se musel něco zakazovat. To je prostě jenom tak, že kazíš ten biznis té firmě, uh, který jako ty negativní aspekty prodražou biznis hmm. tomu podnikateli. To je celý. Jasně. Jo, a bez nich to jde. A vnímáš, jaký jsou tedy jako negativní aspekty pak u taxislužby služby hmm. obecně? Ty uh, jako sdílené ekonomiky, jak říkal teďka. Jo, jo. No, ale uh, asi, asi, takhle, jo. Uh, když se koukne, uh, to, to, není moc mý hlavní, nejsem zase taková bedna. Uh, když se koukneš jako do tisíciletí historie, tak od Egypta, možná mezi prostě vždycky ty panovníci nebo ty vláci toho města, když byla ta ekonomika jako na tom, uh, na tom jako, uh, líp, tak se prostě i přemnožili uh, Povozy s koňma, potom možná nějaký kočáry a potom možná nějaký taxíky a to. Protože prostě jak ten, ta ekonomika rostla, tak ty lidi se potřeba víc hýbat po tom městě hmm. měli víc peněz, takže měli o trošku víc na to, než aby chodili a tak. Jo. Hmm. A vždycky s tou frekvencí v historii prostě se přivez nějaký město, nebo zákazem, nebo omezení nebo licence na ty povozy, nebo museli platit nějaký poplatek a, a tedy z pravidelnou frekvencí. A jenomže ta frekvence je tak dlouhá, že to jako na co zapomene. A pak se vždycky říká, tyjo, proč máme jako tyjo, licence v New Yorku na taxíky, proč tam jako 10 tisíc těch medalionů nebo 13 tisíc a jako jich víc není. To vlastně zkazilo tu službu. Hmm. se, nemohla ta služba reagovat potom na ty výkyvy, ty ekonomiky, takže nebyla dostupná, nebo ty řidiči prostě byli v té profesi jako zakonzervovaný, takže se nemuseli zlepšovat a jako zkazilo tu službu. Jo. Tak teď, tyjo, proč ty má ty licence? Teďka přišel nějaký Uber, to je super. Tak on to, to, tak asi vlastně Uber vyřešil ten problém typicky v amerických hmm. městech s tím, že tam byly ty lesy omezení. A teďka, já nevím, jestli to četli, ale na podzim, Ejhle, najednou máme 100 000 Uberistů v New Yorku a 10 000 taxikářů. Ty jo! Ty jo, se udělat nějaké licence. Hmm. Jo, a teďka znovu jako debatoval hlasová radnice v New Yorku, že zavede limit počtu Uberistů. V Oh. A ty si říkáš, historie ty lej, od Egypta nebo co, prostě furt stejný. No, a nikdy se nepoučí. Jo? Teďka teda naštěstí špekulujou, že by udělali jako congestion taxing, že by prostě vymysleli, že prostě řidiči, když stráví v tom centru víc času, tak prostě zaplatí víc peněz. Okay. Což je vlastně chytřejší způsob, jak jako regulovat ten počet, respektive, aby se nepřetahovali lidi z MHD, což je ten negativní aspekt, na který se ptáš. Jo, Pokud mm. tlačíš moc nízko na tu cenu a ono je nepřirozeně nízko, a ty řídící to kolikrát nevědí, že si nic neviděli, to za, za rok při těch daních, nebo, nebo podobně, tak vlastně uh, ty konkuruješ um, víc MHD, uh, který je velkokapacitní a ty lidi veze pod zemí, kde nezasírají to město, tak ty je přitahuješ do komfortnějších aut. Už je asi druhý nebo třetí průzkum, který sledoval ten trend asi po dobu pěti let hmm. a tam ten pan Šaler, nebo z toho někého institutu. Tak ta, ten závěr byl, že 60% lidí, kteří používají Uberlift uh, v amerických městech, no, v těch největších. By jinak vůbec nejelo uh, taxíkem, uh, nebo, by šlo, nebo by šlo pěšky. Já bych cel: jel by MHD, nebo šlo pěšky. Vlastně. Jo, takže ne, že by použilo jinak vlastní auto. To byla ta propagace, proč vlastně jako digitální ekonomika měla být cool, protože jako, uh, nebudeš používat vlastní auto. Super. Ale když seš cenou moc nízko, tak přetáhneš víc lidí z MHD, než hmm. z toho vlastního auta. To je Bruš. Na druhou stranu, jako to je takový odvěký spor, jestli ta, na, ta konkurence je fakt jako dobrá nebo není, nebo v jakých oborech, jo? protože v něčem konkurence je fajn. A pokud jsi takový ten člověk, který podporuje hrozně tu konkurenci, tak to, co říkáš, tak je tak jako správně. Na druhou stranu u té konkurenci se musí přizpůsobit i to MHD. To znamená, kdyby to byl ideálním případ, tak to mm -hmm. MHD musí upravovat cenu v návaznosti na to, jak se mění Nebo kvalitum, ten trh. No. Ale ten jako volný trh a ta, ta dokonalá konkurence znamená, že ta cena toho toho digitálního taxíku je přirozená, což právě není. Jo? Mm -hmm. To je ta jako, síla těch společností přijákat k tomu řidiče, vždycky se mi nějak, když něco takového řeknu, tak se jako někdo mi říká, že no, OK, tak to je blbost, že to jako dělají, když, když, se nic nevědělají. No. Říkám, OK, ale to je stejný důvod pro Čechách, máme milion lidí v exekuci. Hmm. Jo, jak to potom dopadá, sorry, jako not good enough, vymyslel lepší důvod. Hmm. Protože lidi nikdy nebudou, nebo aspoň část populace nebude tak, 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 tak jako dokonale ekonomicky znala, aby rozpoznala jako blbou příležitost. Hmm. <laughs> A můžeme si říct, že OK, jich byl ale ono to potom má další důvody. V půškách to má dopad jako na volby, co se bude povídat, a v doprave to má dopad, že v těch ulicích je víc řidičů, než je proto něco zdraví. Jasně. Ne, jsou tam určitý věci, které právě tyhle ty nový její modely, uh, ekonomický nebo vůbec biznesový modely přinášejí do té společnosti. Hmm. Ale ta společnost je historicky prostě je daný, že ta společnost nereaguje tak rychle na tyhle věci, jak by možná bylo i, ideální. Nebo řekněme, společnost je vždycky od něco krok do záru na nějakou inovací inova a politika ještě deset let zatím. To je pravda, no. to je to spoždění je strašně problém. A třeba uh, sdílení uh, fabrice. Hmm. Uh, jako takový typický traktor, hmm. který jako samozřejmě přinesl spoustu uh, spoustu těch. Nových, nových věcí. Tak uh, jako pooling jíst uh, byl v a 80. letech několikrát sobě větší než dneska. Fakt jo. Průšvih bylo, že se zlevnily uh, se auta a, a zrostla ekonomika, uh, nebo poměrně se zlevnila auta relativně vůči růstu ekonomiky, takže najednou každý měl uh, nárok na auto, tím pádem hmm. nebo důvod, proč by měli se sesedat uh, to. Takže hmm. ten trend jako sdílený ekonomiky klesá. To je ten Máš daleko víc lidí, kteří jako používají to vlastní auto, než ty digitální platformy. A jo, a ty, ty digitální platformy nahrazují víc uh, MHD, než, ne, ne, než vlastní auto. Každý má na vlastní auto, tak jako to, kde lidi si museli se sáčkovat do jednoho auta, když šeli do fabriky jako makat, tak ty doby jsou pryč. A Ano, má, máš naprosto pravdu, jak si říkal, že MHD do jako musí jít s dobou a, a nemyslím si, že to nutně jako cenou. Mm. A, Já, tak i ale to slova ale... tak jo. Což my tady jako nadáváme na něco, což v Čechách jako, nebo minimálně v Praze jako je vyřešený mm -hmm. problém. My tady máme jako městskou hromadnou dopravu, že jo. Já jo, jsem úplně super, kon... jsem vymyslel pro pražský dopravní podnik jako super, Nechám se to patentovat. Mm -hmm. Super koncept na autonomní tramvaje. No. Vyřešíš tu dva problémy na Raz jo, tak budete slavní uh, máš normálně autonomní řízení jako není možný vlastně dneska jako není, není ten zákon, ještě neprošel, jo, a, no. jako trošku je to trošku je to a, k a, k k k a kdo to dělaj? Uh, Piráti to vymýšlej. ne ne ne, já to vymyšlím <laughs> uh, uh, tak máš ale koncept kdy najednou si poradíš jako s, s, s homlesákama v tramvajích a najednou zařídíš autonomní tramvaje Protože musíš jako zákonně podepsat ten homisák, co smrdí v zádu, tak no. vlastně jeho situace životní je špatná a ty mu dáš kontrakt, že bude sedět ve v, v té kabince, kde má seděl řidič. On bude výše reverzi tu tramvaj opravdu řídí a bude to jeho odpovědnost, za kterou bude jako pojištěný a do, bude dokázat za to mít tu rentu. Hmm. Tím pádem nebude smrdět v té v druhé straně té tramvaje. No a najednou můžeš mít autonomní řízení, aniž bys měl legislativu, protože tam máš toho řidiče, který je jako za to povědný. Super, a co, když nejde. jsme tady u toho autonomního řízení, to fakt v Čechách nejde? Uh, takhle, jako D. Dokonce, dokonce tady uh, se testují autonomní auta. Jedna jako zahraniční společnost tady už drandí jako nějakou, nějakou dobu. Uh, akorát to vždycky v tom modu, že tam musí sedět jako certifikovaný řidič a dozídat, jako být připravený zasáhnout. To je stejně, jak když ty si na dálnici pustíš volant tak jako, i ten řidič tam sedí a je odpovědný za to, že, že, to, jako, že, že to nenabourá, že, nebo Ech. že to že pravidla dopravního provozu. Jako je to jedno z témat, které už jsme tady jako možná párkrát naťukli, že jako je hezký autonomní řízení třeba v Americe, kde to je, já nevím, mm. jestli tam někdy byl, nebo jak se mm. tam znáš, tak tam je to samozřejmě jednoduchý, kde ty silnice jsou vždycky široký, vždycky v celku dobře značený, jo, prostě není nikde problém, když jdeš po dálnici, tak ta dálnice je furt stejná mm. a většinou je rovná, je to 100 kilometrů rovná dálnice, jako jo, prostě ne, ne, nemusíš žádnou vůbec na volant, jo. A versus, řekněme, Evropa, kde, kde prostě máš hory, máš mm. prostě, já nevím, sice dálniční síť taky dobrou, ale Všichni víme, jaká je ta situace, jako hmm. silnice v Čechách, že, že občas vlastně někam přijedeš a, a, a není to úplně jako, hmm. jako. Nechtěl bych sedět v tom autě, který tam je autonomně. Jo, ne, nevěřil bych tomu. No, uh, asi dvě věci. Jedna bude velice překvapivá. Uh, teďka na CESu, na tom, na tom uh, veletrhu, uh, totálně zabudovali Rusáci. Uh, jestli znáte Yandex, to je takový jako hmm. gigant vyhledávač. Uh, vlastně je velmi silný v mapách a mapových podkladech, má i jako digitální platformu na taxíky, index taxi. Je jako docela šikovný i partner vlastně našeho seznamu tady, jako po technologické stránce. tak ty vytřeli zrak všem, včetně jako Google a Uberům a tak na cestu, protože tam představili, představili autonomní auto, který odřídilo jako drtivou většinu té cesty jakoby, co tam testovali a ty ostatní auta, se kterými co srovnávali od Google a spolu byly úplně vzadu. Yeah. Protože oni trochu jako machrová říkají, no, u nás v Rusku nikdo nedržuje, nedržuje <laughs> jako pravidla, takže musíme mít daleko větší hardcore připravený, přesně jako kvalita cest, jako komplexita mm. zima, stane, jako yes. a tedy ještě sibirská zima a tohle tam jako takže to bylo strašná jako prdel, že tady někdo jako od roku 2017, dva roky, vyvíjí autonomní technologii a je daleko dál, než mm. média, média má zmasírovaný Google to je jako super. Uh, uh, A to já nejsem nějaký jako fanda východních ekonomik, ale zase věřím, že i z východních ekonomik můžou být jako super firmy, které jsou prostě technologické a nezávislí na státu. Tak jako chytrý lidi jsou na celém světě. Stejně hmm. jako blbci jsou na celém světě. Jako to, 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 není žádná jako věc, která je nějaká specifická lokalitě. Že? A, jo, a, ta druhá věc ještě zajímavá, tady zase před prázdninama, ještě minulýma snad měl projít jako zákon, který vlastně byl reguloval nebo nastavoval pravidla pro autonomní řízení. Jednodušší. Česká republika měla historicky jako velmi dobrý zákony na testování nových no, nových jako módů dopravy. Hmm. Kvůli asi Škodovce historicky a prostě byli jsme silná ekonomika v automotiv už historicky. Je super, dobrý základ, ale zaspali jsme. No a teďka byl ready jakoby novela, která měla tohle to jako pořešit. Byla nějak odložena, ne, ne, nebudu, nebudu, říkat, že vím proč. A... A vlastně je to strašně jednoduchá věc, protože je to copy-paste německého zákona. <laughs> který, a to je správně, protože když to někdo vymyslel a funguje to jako na evropské podmínky, tak jako super, proč to zdržovat. Že? Hmm. Takže to třeba chybí pro to, aby tady daleko víc firm mohlo investovat v našich jako regionech. Třeba právě můj společník, jako Martin Hozbaso, řeší, my hodně jsme jako v kontaktu právě s tím, ať už legislativní činností v této oblasti, nebo on ne takový jako hodně patriot severních Čechách. A Sustí, ne? – no, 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 no. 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 A jo, on je on strašně jako, fakt jako srdcař tam a už tam no. jako pomáhal pro kopnou spoustu jako dílů, že už existuje nějaký partnerství mezi právě městem Můstí a Dráženama, hmm. staví tam nějaký poligony na testování autonomní mobility, mimochodem, yeah. a rychlovalky a spolu prostě to jsou ty tématy, jak propojovat ty, ty tepny dopravní a tak. Hmm. Takže tam se děje spoustu zajímavých věcí, akorát tyhle ty věci to odblokují. Takže aspoň yep. jsme udělali osvětu, ať lidi jako uh, hejtujou, pokud zase bude zpomalený uh, přijetí nového zákona regulace hmm. autonomní mobility. A to je to, co vás jako nejvíc brzdí v Liftagu? Ale ne, to, to ne. Um, um, takhle, třeba uh, legislativně nás brzdí, hmm protože dodržujeme, tak nás brzdí. <laughs> <laughs> ona se týká těch řidičů, nás nereguluje nic, pozor, abych byl přesný, jako žádná legislativa ten nereguluje, kromě běžného podnikatelského zákona a občanského zákonníku, prostě nás jako platformu nic nereguluje. A hmm. Ale ty řidiče ano. Takže proto jako já nechci udělat to, že riskuju to jako svědomí toho nebo dopad ekonomicky na toho řidiče, že on je dneska odpovědný z toho zákona to je, to je sviněna, jo, z mého mý, pohledu. Hmm. To, je ta, to, je ta, nespotřebitelská nespotřebitelský pohled na to. Ale nás dneska jakoby, limituje to, že právě díky té odpovědnosti, co mají, co mají, co mají ti řidiči, jako nechceme dát mody, který je, je uvádějí v rozpaky vůči, vůči, nějakým kontrolám a spolu. Ale, takže proto jako, tam hodně tlačíme na, na jako regulaci, deregulaci toho, toho zákona kvůli pricingu, kvůli novým modům, jako počítání ceny služeb, který to odblokuje a teda, teda. Takže jo, tam nás to blokuje neautonomní doprava, tam, tam myslím, že ještě neinvestujeme nic jiného, než jako vlastní čas na, na zlepšování toho ekosystému, ale hmm. zatím technologicky. OK, Liftago aukce je Způsob, jak nás naučit, jak obchodovat přepravní kapacitu auta, kde sedí řidič, ale je to stejný způsob, jak se budeme učit do budoucna tradeovat přepravní kapacitu jakýkoliv dopravního prostředku. Takže tam tam ano, ale není to něco, co by nás dneska blokovalo, to se může učit na těch taxikářích. A vidíš tam nějaký benefit třeba do budoucna? Jakože, že se taky, myslím, o tom už bavili? že otevřeš Google mapy a když jsi já nevím, v New Yorku, tak tam máš v celku dobrý jako mapu, nebo prostě otevřeš mapu, řekneš, potřebuji se dostat odsaď já nevím, do centra a vidíš tam ty varianty, můžeš jít pěšky dvě hodiny, nebo můžeš jet prostě autem, já nevím, 30 minut, a nebo tam máš prostě všechny nabídnuté ty linky toho metra, nebo můžeš mm -hmm. si přivolat Uber nebo něco podobného. Prostě těch variant je tam spousta. Dneska v Praze taky těch, třeba když dám příklad v Praze, máš těch modů dopravy taky spoustu, že můžeš jet autem, můžeš jít pěšky, můžeš jít dělat lift, nebo prostě Uber, nebo taxíka, nebo... Kola, koloběžky. Ale ne? jsou tady kola, koloběžky, že? takyhle zajímavé věci, ale, ale, nevím, jestli úplně lidi, nebo možná lidi nad tím takhle přemýšlí, ale nikdo nad tím moc nepřemýšlí z tohohle pohledu těch lidí. Mm -hmm. Já víš, co myslím, že, mm -hmm. že, by, že třeba my jsme se o tom bavil, jakože by bylo fajn mít prostě v tom Google apku v, tom, v těch mapách, nebo já nevím v něčem, nějakou aplikaci, kde si prostě řeknu, potřebuji si dostat z bodu A do bodu B, nabídněte mi nejlepší řešení a je mi mm. jedno, jestli pojedu prostě taxíkem, nebo jestli pojedu... Myslím si, že by to skládalo tu cestu z jednotlivých tak, ne, aby abys řekl tohle, tohle, tohle. Přesně, ale, no. hmm, jako já jsem se bavil s několika automobilkama a hlavně v Německu a tam jako testovali docela ty multimodální trasy. A ono se neukazuje, že by to bylo cest takové jako hit paráde, jak, jak to vypadá. Že uh, lidi, kteří jsou ve městě, uh, jako když jsou tam doma, tak zpravidla jim trvá velmi krátkou dobu, aby si našli to nějaký habit, prostě nějaký zvyk, jak, jak, to Myslím. budou fungovat. A to jim vyplodí dva, tři kombinace, které prostě potom budou používat dál, pokud nebude nějaká dopravní záspa nebo, nebo něco takového na nějaký jako klasický běžný trase, aby člověk měl motivaci, že, že třikrát bude přesedat, protože to nejefektivnější, tak on bude preferovat prostě tu, ten komfort toho, že OK, tak trvá to o tři minuty díl a nemusím tady jako mrznout na přestupu. Jo. A, takže jako cítil jsem, jo, jako stále tam ten trend je, ale a něco tam asi vznikne, ale cítil jsem hodně velký jakoby, náraz, že nejdřív ty byl strašný hype, pojďme dělat multimodální apky, které udělají spoustu jako, kombinací a to nejefektivnější vám nabídneme, ale potom zase rychleji přesun zpátky dělat ty jednotlivé služby prostě líp, protože potom k tomu rychleji dojdeš. Yeah i k tomu tímon to možná. No tak jako ono, vem si, že tohle to je jakoby řekněme ekvivalent toho, co se už děje jako v letectví, jako jo. Třeba ten, ten vývoj dopředu, protože dneska ty letadla prakticky jsou schopny letet sami, ten ten piloty tam k tomu, aby tam si lidi nebáli, že tam nikdo není, že jo. Ale de facto to letadlo umí už hmm. v podstatě přistát, zlítnout všechno hmm. samo. A samozřejmě jsou různé prostě třídy v tom letadle, že jo? prostě lidi sedí namačkaný na sebe v té ekonomii, nebo letíš právě jetem a máš celý letadlo pro sebe, což je ekvivalent toho, že jedeš prostě, já nevím, v autobuse, že jo? versus, že máš vlastní mm -hmm. auto, že jo? nebo máš, jedeš sám v taxíku nebo v nebo mm -hmm. něčem, že jo? A to je takový jako taková ta segmentace toho trhu, která je taková přirozenější, bych řekl. Mm -hmm. jo, než, než to navazovat, pospojovat na sebe nesouvisející věci, koloběžky s taxíkama a podobně. Jo, že? Jo. No, to já myslím, že čeká ještě hodně jako poučení z toho, jak se to bude vyvíjet vůbec, protože vždycky jsou taky trendy, které vypadá, že budou strašně jako trendy, že to bude forever a pak se to zase uh, jako trošku uh, z, zpomalí. Jo, asi tak, zcela, uh, nevěřím koloběžkám ve městě, no, které si myslím, že to je dobrý hype uh, a ale že to prostě jako není úplně bezpečný pro ten provoz, že možná pro nějaký severský města, které mají všude tak fajn. Hmm. Ale města našeho typu P. to je, hele, upřímně, to rychlej způsob, jak nabrat uživatele za velmi levnou cenu. A to je ten způsob, proč to dělají, to je ten důvod, proč to dělají startupy typu taxikářských startupů, jako mm -hmm. Uber. Protože prostě to je jako asi nižší způsob, jak, si nabrat uživatele. Tam hmm. daleko víc uživatelů na transakci, která stojí dolar dva, než na transakci, která stojí 10 dolarů. To je jasný. Jo? A to je způsob, to je asi marketing, to je výborný marketing. A proto ten hype je, protože to je jako brutální způsob, jak rychle bustovat si budoucí uživatele těch služeb, které jsou dražší a které vydělávají víc. Takže proto jim je jedno, že prostě půlku kolběžek někdo rozbije, půlku ji zahodí do, do seny a, a, hmm. a, a půlku je prostě, to už je poslední půlka. Už mi došlo nějak. Ne, ne ti o to, jako, že myslíš to tak, jako, že nabrat bázi a pak jako prodat cokoliv jiného? Nebo... No, protože jo, tak ty, proto jako takhle, startupy typu ty, ty útra rostoucí jako Lime, podle mě to je jasná sázka na to, že se prodají nějakým z těch jako taxikářských startupů. Proto jim je jedno, hmm. tě, jako by ta kvalita nebo ta odpovědnost tí, Bezpečnostní a tedy, protože prostě pokud naberou strašný kvantum uživatelů, hmm. tak řeknou: Hele, milí Ubře, tady máte milion uživatelů, velmi si, my tady máme další milion uživatelů. Možná nemají prachy dneska, ale za půl roku budou mít, tak jim nabídněte nějakou službu, nebo nás integrujte a potom si je absolvujou, protože i ten člověk, který má většinu času jenom na takovou oběžku, tak jednou za čas potřebuje je, je, je tím taxíkem. – Jako Narážíš na Uber ECL, teda teďka. Uh, Ne, ne, uh, teďka myslím, že jako jako to, že uh, že prostě tím taxíkem jezdíš méně než, než na té koloběžce, uh, hmm. pokud jsi student třeba, a těch studentů je jako, uh, vlastně jako velkým kvantum a třeba ještě těma taxíkama tak nejezdí, hmm. jako budou jo, za dva jako roky. No. Takže to je jako by nějaký absel uh, směrem nahoru. Máš větší bázi uživatelů, kterou nabereš na transakci, která stojí prostě pětkrát méně. Jasně. A tak, tak ono možná je to případ pro ty investory, že, který do toho nalévají peníze je. a řeknou si: Hele, tak je to sice riziko, ale třeba se to prodá za mm -hmm. rok, za dva nějakému většímu, většímu firmě a my zhodnotíme ten kapitál. Mm -hmm. než třeba řekněme ten váš přístup, kdy vy k tomu přistupujete, takže prostě skládáte tu cihlu vedle cihly postupně a budujete si biznis, který, řekněme, by měl držet. Jo, tak v začátku to samozřejmě nebylo jako, nebyl cíl být pomalý. Ne, tak já to <laughs> ale nemyslím ne, v toho ne, pohledu. Já se, z, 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 beru jako by se on me. Mm -hmm. a, ale mh, jakoby vnímám, že jako teďka nám jako hodně pomáhá, že vlastně ty největší prachy, co do toho biznisu byly investovány naštěstí, dal někdo jiný. Mm -hmm. A my se za můžeme jako na tom na tom trendu, na těch vychovaných uživatelích, jenom to dělat takovou trošku líp, samozřejmě naučit se, jak to škálovat dál. A tak, no. Ale no. jak se zeptat, co nás brzdí? No. Uh, se chtěl zeptat znova, tě mám telepatu. Ne, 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 dobrý, co ne, je. Uh, největší brzda nejsou jako ani investoři, ani, ani tyhle jako úbři, ani legislativa, tak největší brzda jsme my sami, jako ten, ten, ten tým a, já a, a, a tak, jo, že hmm. si vlastně uvědomíš, jak jako, s každým rokem si uvědomuji, jak neefektivní jako jsem. Vždycky ta efektivita se zvětšuje, za to jsem rád, ale furt zjišťuješ, jakoby, jak, jak to je jako náročný, aby, ten, aby ten, tým jako rostl stejně, jak roste ta firma. Hmm. A aby, když ty si něco naučíš, aby se tam stejně tu tvoji chybu třeba z minula neopakoval někdo, kde ve stejném týmu a sedí vedle tebe. Uh, nebo když uh, jako budeš v té firmy, tak aby jí chápali stejně ty lidi, kterým to opakuje desetkrát. Uh, ale prostě třeba nemají v hlavě, hlavě stejný set informací, jako máš ty. Třeba mají něčem lepší, ale, ale prostě potom je nechápou, když to vysvětluješ nějak. Jsem vizuální člověk, tak kreslím věci a potom mě nedocházelo prostě docela dobu, že musím o tom i bavit, nejenom to nakreslit a myslet si, že to všichni pochopili. Mm. Uh, takže jako ta bariéra fakt nejvíc jako v, těch, v těch lidech. A teď si na takovou věc, jak se vůbec změnil jako tvoje, řekněme, role v té firmě s tím, jak ta firma rostla. Ty si začal mm. s marketingem. A teď, teď vlastně máš na starosti tu firmu jako celek a ten její rozvoj. Uh, no, ale to je to, jak jsem říkal na začátku, no, že vlastně to, ta osobnost toho, toho Jury byla skvělá v tom, že vlastně mi dal spoustu prostoru pro to, abych se učil a dělal ty fuck -upy jako on the way a, a mohl okay, začít zkusit marketing. Uvědomit si, že na to potřebuje jako lepšího, tak jako na marketáka, pak jít jako na ten zákaznický servis, tam, tam vlastně se něco naučit, nastavit nějaký jakoby, principy, ale zase najít někoho, kdo jako na, to byl, na to byl, vlastně lepší a možná mu vnuknout předat nějaký principy a dělat tu logistiku. My jsme vždycky objevovali, jsme co fixli, něco jiného se rozejbalo. Tak já jsem vždycky šel jako na, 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 to, na to další. Jo. Yeah. Já. A to je vlastně obrovská flexibilita, ten největší jako hard on, co je jako super na té na tý firmě, když vlastně ne, pro mě jako dělat tu variabilitu, to, že vlastně můžu furt jako to nevyčerpatelná studím vždycky nových problémů. Což... Takže to je to, co tě baví. Jo, jo. jo. jo okay. To je dobré, že tě to baví, já když se vždycky podívám na mobil a vidím tam ty notifikace, tak vím, že tam jako nikdy nebude nic dobrýho. No. Yeah. Jo, jo. To je to nejhorší, to mi přijde na tom jako nejhorší na tom podnikání. Hmm. Ne, tak je to prostě, často je to prostě chyba od chyby, že přicházíš hmm. jako z jedné chyby na druhou, ale díky tomu mezi tím uděláš ty dva kroky dopředu, takže no. ten krok zpět ti potom už nesrazí tolik. Že? Aby, aby jako tam, je, vlastně ten, ten, ten cíl, aby se jako ta, ten poměr těch jako negativních věcí dlouhodobě jako zmenšoval. zmenšoval. Třeba, ale jako, chápu notifikace člověk, jak je vnímá, kolikrát něco, nějaký a e bomb tam skočí, prostě hmm. ti úplně rozseká, jako všechno, všechno jinak, prostě nejlepší heslo podnikání. Ale uh, pak máš, uh, včera přišla notifikace, říkám, ty vole, zase musím, uh, pan řidič z Brna, uh, Kontakt asi na 10 tisíc, tak si a, a strašně milý týpek, on tam učí i na, na univerzitě jako asistent profesor a píše, jestli by nemohl investovat do Liftaga. Říká, ty vole, Aha. já jsem úplně jako, jako z toho úplně ne, neče, ne, úplně sluníčka. teďka jsem viděl, že mám tam řešit jako deset, deset jiných věcí hořelo a říká, hmm. to je to skvělý. Jo, ale ty těch věcí chodí fakt jako extrémně jako víc časem, jak to děláme, což je dobrý signál a taky ten dobíječka, dobíječka ty energie. No. A co vůbec teda si řidiče, jak si myslíš, že vnímají řidiči těch taxíků vás jako firmu? Mm -hmm. tak se těmi. Zeptejte, ale jako teď, <laughs> no, já, já, jsem tady za, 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 tu firmu, no, tak hele, jako, mám, mám indikace, že čím dál líp, a, že, jako, jsou velkým zdrojem i našich zákazníků, i doporučení, ať už firm nebo, nebo běžných zákazníků. Takže něco asi jako děláme správně. Vždycky mi že sám mám 2000 věcí, co bych zlepšil, tak jako ať se neboje a říkají, co by zlepšili oni. Hmm. A, a, tak. Hmm. Hle, ty, ty, jsi to říkal, jako, že jste zaměřený spíš na, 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 na ty řidiče, než na ty, vaše, jako, ne, než na ty, jako na ty zákazníky. Hmm. Jaký mají oni mají jako největší problémy? Hmm. A no, jsem zaměřený, ne protože by se nechtěl být zaměřený na zákazníky, a proto, jo, ale protože protože je vlastně, vlastně. to, když jsou spokojení řidiči, jak no. to má daleko větší byli na kvalitu služby. Ale vlastně. já nemám jako jediný issue těch, to je možná jako dobře, že tam asi jedna velká masa, asi že nejsme jako ještě větší desetkrát než jsme dneska, jo, že hmm. by byl rádi, kdybychom rostli víc. Nebo to, to asi jako takový jako, Dál signál, Dal ta naše aukce, jak je děláme, tak by mohla být daleko transparentnější vůči Tam je úzká mm. taková jako nesouhlas mezi jako, že tím. že nevidí mě... do toho algoritmu? No, že nevidí do té konkurence. Nevidí za, za, za no. jako uh, nemají ten feedback z toho trhu. Jo? Jasně. Uh, proto se třeba ty nejlepší řidiči hodně často ptají, proč se mi vybral. Jo? To nemá jistý té aplikace. Mm. A tam je zase nějaká hranice mezi tím, že čím seš, dáváš těm říčům víc informací, tak tím oni to řídějí. Tak jako mm. uh, nemůžou jakoby, reagovat nebo nemusí Nesmíš tak zahltit. Na druhou stranu, to je výmluva za to, že jim posíláme ty denní reporting, který by mohl být daleko přesnější. Takže dá se dát. Protože já mám pocit, že v nějakém rozhovoru jsem slyšel, že oni mají uh, uh, trouble, že se nezměnila cena za kilometr jo. Z, z legislativy. No, a, že... a myslíš tím, jako to jsou spíš tak sekery všeobecně na trhu? Nebo, no, no, no. no. Jo. Um, heleč, uh, Jo, to je třeba jedna z věcí, která opravdu by se na tom trhu mě, měla změnit, protože to je tady nějaký limit. On by měl asi zůstat na tu taxíka z ulice, kde ten texturista neví, kolik to má stát. Jo. Hmm. Ale i tam by se měl zvětšit, protože 28 korun pro, pro turistu je jako strašně směšná uh, cena. Euro. A no, a, ale spíš jde o to, mm. aby jako ta, ta, ten maximální pricing neblokoval nový služby. Jo. Jak má limuzína jet za 28 Kč na kilometr? Nemá. Jo. Proto se vojebává, mm. protože je šedá ekonomika s limuzínama od hotelů. Nebo, uh, to, to je blbost. Jo. Mm. Takže asi tak. No, to je spíš legislativní Víš, co bych nám možná mohl objasnit? Vždycky každý zná to, jak, jak, ty taxikáři musí udělat ty zkoušky, mm -hmm. ten místopis, a nevím, jak se tomu říká, aby, aby mm -hmm. vůbec dostali tu licenci. Nemáš náhodou představu, proč tohle existuje, nebo co, co, to jako obnáší, je to složitý jo. to získat? Uh, tak asi, asi ta historie egyptská je ten důvod, proč to jako vůbec vzniklo a, a, ten, ta kvalita těch říčů historicky, proč, proč to jako by bylo. Hmm. Uh, dřív nebyly moderní technologie, na druhou stranu dneska je velké volání, protože uh, Google Mapy nebo Waze nahradí to, což Taky byl bos, protože ty typicky zahraniční turisti, jako uh, turisti, řidiči, co neznají ty město, potom šumí na DVGC, Když se ptáš policajtu, tak potom docela bourají a způsobují daleko větší zácpy v tom městě, než vlastně si udebujeme. No, Takže máme no, taká tenká hranice, ale co je asi nejsrozumitelnější uh, na, na tom, o tom poli je, že ano, doprčit ten uh, ta vyhláška, která říkáme, že místopis, jako, že nějaký místopis, taky jo, je. Hmm. Ale co já teďka legislativně jako lobuju, otevřeně říkám za to, že jo, ať to město jako zmodernizuje tu vyhlášku, ale ať jí stát nebere možnost tu vyhlášku jako ovládat, protože teďka to vypadá tak, že to, ten stát to chce sebrat vůbec tu možnost, hmm. možnost tu městu to stravovat. Přitom každý město je jiný a jasně, ať dají pryč místopis, nebo ať si to zkusí na rok dát pryč, a když zjistíš, že narazil na problém, že to město je komerčníma řidičima, tak to město nebude mít jak reagovat. Hmm. Takže ať je ten tlak na to město, ať se poradí s tou vyhláškou místo, aby se to rvalo přes, přes zákon, protože ten zákon trvá uh, flexibilně jako změní tak dva roky. Jo. Hmm. A to je dobrý, do, to je dobrý období, že, když no, to fakt trvá jenom dva právě. roky. Právě, no, protože máš, máš, přesně ten, jakoby, ten trend těch zácep z digitální ekonomiky, protože prostě platformy jsou motivované rvát do těch měst co nejvíc těch říčů. No. No. A, a najednou, když nemáš tu flexibilitu v té vyhlášce a spolíháš na zákon, který se mění fakt pomalu, tak je to špatně. Hmm. Takže ano, modernizujeme jako vyhlášku, ale uh, klidně ti dáme do prdele na, na půl roku a zkusíme to, co teda udělá, <laughs> ale pak se uvidí, proč byla potřeba. A je, to, je to vtipný, protože jako do určité míry ta regulace už existuje od, od té doby, co existuje auta. Hmm. Protože člověk, aby mohl vyjet na ulici, tak musí získat řidičák. Jo. Musí umět jezdit. A dneska všichni jezdí podle nějakého Google. Nebo nějaký navigace Chápu. prostě. Takže to, jestli ten člověk ohrozí nebo neohrozí někoho jiného, vlastně tak, tak už řeší něco, něco jiného, co, vlastně. co už dávno existuje, to není třeba řešit. Na druhou stranu je to, co říkáš, ty s tou přehlceností lidí dopravy. Hmm. To možná, že je právě ten smysl té sdílené ekonomiky, ne? že prostě to je něco, co ta sdílená ekonomika měla vy, vy, jako vyřešit. Že já místo toho, abych si vzal auto, sednul si do něj sám a jel prostě na druhou stranu Prahy, tak si radši stopnu nějakýho ubra nebo nějaký liftago nebo něco, nebo pojedu taxíkem, kde se mnou pojede třeba ještě někdo jiný, jo? nebo prostě nepojedu tím svým autem, ale peru s někým, kdo by stejně jako jel. A to je právě o tom, jako, když nemáš jako, tu vyhlášku, tak ten nejrychlejší biznis je zarvat to město těma taxíkama. Mm -hmm. jo, a najednou, když tu vyhlášku máš, tak okay, bude na tebe tlak, jako, bude ten primátor, by měl, být, by, by by v opravdu v blbý situaci, že tady má nějaký zastaralý místopis, místo, aby řekl, tak fajn, tak to tady nebude, ale taxíky, které vezou, vezou tři, tři, zákazníky, tak mají uh, dostup dost, no, přístup do všech pruhů, uh, nemají třeba, zavádíme jako zdanění uh, komerční uh, přepravy, ale taxíky který se naučí pooling, tak to nemají. Jo A Když to město nemůže stanovat ty pravidla, tak nedostane ty ten komerční zájem na zájem ten veřejný. A ten jinak, ten komerční a veřejný zájem nemusí být vždycky zarovnaný. Mně se tohle třeba líbí, jako v Austrálii, nebo kde tam samozřejmě jsou takový socialisti malí, oni mají prostě zákony úplně na všechno, jako takový celkově omezený popis pro To nevím úplně, ale mají tam třeba, když chceš pracovat v restauraci, oni to mají hodně spojení s tím alkoholem, chci pracovat v restauraci, kde se serví alkohol, tak si musíš udělat takovou licenci na to, aby mohl být jako v vozovkách barman a roznášet ten alkohol. Mm. Jo. Protože tam mají takový to, že když, když si oni myslí, že že se už opilý, tak ti nesmí nalejt a takovýhle. Mm. Nicméně tu licenci získáš v podstatě tak, že si uděláš takový online kurz, který trvá asi 30 minut, udělá ho úplně každý a zaplatí za to asi 10 dolarů. Mm. A, mm, a, máš to je způsob, jak se to město dělá brachy, no? no. tak nějak. možná, <laughs> <laughs> okay. Takže jako, možná, že tohle by bylo takové řešení, no. Ale zase... Nevím, jestli by to bylo řešení úplně, co se týče v oblasti. Něco pálí? něco Aby jsme to nezakecali, jak jste jako vlastně nabírali první své zákazníky mm -hmm. a, a, a řidiče? Protože jste to museli dělat zároveň? Mm -hmm. uh, no, hodně blběno. Nebo respektive, my jsme, my jsme právě měli vybudovaný distribuční model, který měl pomoct, aby nám jako spousta lidí jako pomáhala i nabrat a měla za to potom mm -hmm. nějaký, nějakou dvěnu, což nefungovalo, protože jsme si neuvědomili, že vlastně pro ten rozjezd je potřeba jako pár, desítek, pár desítek řidičů a, a ne jako půl milionu za první a že nejlepší způsob, jak ty řidiče jako nabrat, což je ten, ten první krok v našem biznesu, hmm. tak je vlastně jako se s nima svíst <laughs> a pokud si, co jako jim chybí na tom biznesu nebo co je špatně okay. a co by chtěli zfixnout. No a u zákazníků to je strašně, jako to není jednoduchá odpověď, to je mix různých marketingových kanálů, prostě zkoušet, co funguje, protože každý město funguje jinak. Teď jsme málem vyhořeli. Ne, pane, ne, já jsem snad ne. Ale jo, co kecáš? Ne, ne, tak smrdí to, to <laughs> Jedním z hostů, který chceme pozvat, je Dan Nekonečný a už přišel a odpálil nám tady ohňostroj. <laughs> to je možný, no. Hele, bavili jsme se docela dost o práci. A co děláš, abys vypnul? Co děláš, jako relaxuješ? Co tě nic baví? Jo, no, tak úplně nebudu asi uh, vzor a role model jako pro, pro, relaxování, no, to asi to byl ten problém. Hmm. Teďka jsem měl na začátku roku takovou... že jsem jo, je to jako, mít volno dva týdny, tak jsem místo volna uh, se rozhodl, že budu pracovat z domu a, uh, a, udělám si prostor na nějaké nové koníčky. Takže, <laughs> takže jako to bylo, jo, bylo to jako progres. Uh, chodil jsem, jako, jsem víc jako kamarádů a lidi, co jsem toho neviděl, co mi jako můžu, mohli něco naučit, nebo můžu něco naučit že jako třeba způsob relaxace je, když si řeším problém někoho jiného. <laughs> <A> ne, <laughs> no tím, se to je super. Uh, to mě strašně baví, jako se učit od někoho, um, kdo má jiné problémy. <laughs> a, a co teďka se snažím, mám kamarád mi počel na měsíc, na půl, bubny, tak se teďka jako se učím bubny. Hmm. je to uh, hezky. super, to je úplně boží. Tak jako asi nástroj s největším jako rychlostí, co mám pocit, neříkám, že to tak je, že mi to jako baví a jde. <laughs> uh, a to jsem měl jako to mi kámoška udělat jako dvě, dvě nebo tři lekce. Uh, tak mám pocit, jako, že už jsem rockstar. Jsem počil <laughs> nějaký koncert a u toho si, to toho si řežil. To jsou taky ty elektronické bubny. Do Rolling Stones už volali, nebo ještě ne? Uh, Rolling Stones hadre, <laughs> to jsem odmít. Uh, a a pak teďka jsem jako asi po dvou letech, uh, to, po dvou letech jsem uh, šel na kurz zpívání, který je uh, skvělý jako lektor Tak bych chtěl si zakládat v důchodu kapelu, takže no, yeah. to, do, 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 do té doby si musím zjistit, kde budu tím přínosem té kapely. No. A předtím jsi na něco hrál, nebo máš nějaké zkušenosti? Na nervy akorát lidem, no. Ale, um, ne, mě vyhodili z hudebky, <laughs> takže jsem uh, <sletny. laughs> Takže teďka jim to chci vrátit. Takže uh, <laughs> jako to, uh, myslím, že tohle jako jedna, jedna věc, že se snažím najít, najít jako něco, co mě bude bavit minimálně tak, jako ta práce, která je zábavou, tak aby něco to vyrovnalo. Uh, takže proto jako ty nástroje různí hudební si budu zkoušet a mám na to času dost, myslím. A to zpívání taky je super, že na no to nepotřebuješ žádný nástroj, musíš na nic vzpomínat, že něco zapomnělo zapomněl se tak. Takže skákal pes přes oves, když někdo uslyší, hele, tak, tak. Jako, to je jde od tebe. Ješ v liftagu a, zpíváš si. Pustím nahrávku, co mi paní lektorka o první pivky něco, co mi pustila, abych se ráno zpíval vždycky. <laughs> a, ale se. A, no a, a teďka jsem se zase přihlásil na takový, a, já jsem jako začal skákat padákem jednu dobu, uh -huh. a, ale jsem furt jako amatér, a, že mohl bych mít už nějakou vyšší licenci, já nemám čas si zařídit, tak je taky trapný, že vždycky musím jako socka přijít na, ten, na to letiště a říct, ale já se umlám, můžeme znovu projít jako ty věci, co jsme se učili před rokem a se jako A tak, a, a to bych chtěla to se jako taky osvěžit. Tak asi nechci rozjet příliš mnoho, mnoho věcí, protože zase nebude čas, ale, ale nějak jako udržovat a začínat nové věci. A proč to dneska padákem? To, byla halus. To byla taková, jako vlastně s kámoškou jednou jsme si jenom zjistil, že Uh, Známe mi doporučil prostě instruktora uh, uh, Romana Štenkla, který, který, je jako nejlepší do police, má bych nekecal, přes 16 000 skoků, což znamená, že víc času tráví ve vzduchu volným pádem pomalu než, než jako na, na zemi. Uh, a, a, když jak mas, uh, jsem, a jako další partu kolem mě je samozřejmě jako kluku, a, uh, a jak jsem zjistil, že někdo jako v něčem nejlepší, nebo kdy tady jako nejlepší parta, super, to by se protože radar, který jako mi říká, ale bacha, tady někdo je v něčem fakt dobrý, tak se uč jako proč yeah. a tak. Není to něco, co by bylo jako a priori, spíš jsem si zpětně zjistil, že to je jako fakt dobrý sledovat, že jak má někdo v nějakém oboru jako fakt dobrý, tak, taky je dobrý to vyzkoušet taky a, a, <laughs> a něco se o něj naučit. No. Yeah. To je spíš je to vzniklo, ne, že by byl nějaký adrenalin junkie, já si to neberu jako adrenalin, spíš to beru takový jako, že se učím nekřičet. <lýstvící> <lýstvíc> ne, já srandu, ale jako... to je, to já, bych přistál a rovnou by mě museli vodnit na záchod, abych si utřel první. Já, já, jsem jako posranej strachy po každý. Jak já vždycky čám statečního před těma jako bývalýma vojákama, ale ještě jo. tam trénuje speciální jednotky, tak... No, jsi, prasně, a, no, a příště neví. bez padáku. Jo, <lýství> no, přesně, přesně <lýstvící> Takže jako to, no. Vždycky vidíš tam tu díru, tam, ten kráter, ten, to nedal. <laughs> dě, dě, dělají si vždycky v nevhodnou situaci zpravidla, jako když člověk je posranej strach a říká si, že si možná ty plínky měl vzít, tak vždycky tam někdo hodí nějaký joke, když říká ty vole. Ne, máš trochu povytažený, to máš, to máš dobře úplně. A když máš seřízený, co se poměl. Jako, jako parašutistů jsou nejlepší, jako neříkat amatérům. to <laughs> jako jsem já. To A co je teda na tom zábavný, na tom mou zajímavý? Hele, asi takový to, že se člověk jako poznává, protože najednou v těch jako, v situacích jako neřešíš ty pičoviny, kde... jako to je jako m, úplně jako výmaz, jako neřešíš nic jiného. <laughs> Protože hmm. to, to bylo? Co mám dělat, když jo? ty, ty yeah. procházíš ty uh, ty jako s... a člověk se jako učí, uh, že taková ta ten jako drill nebo nějaký opakování nějakých situací jako pomáhá potom získat nějakou konfidenč uh, v tom jejich řešení hmm. a, a zároveň třeba co mi říkal ten uh, ten, ten román, jako že i on stále jako um, neví, co neví, hmm. že to je docela zajímavý si jako mít ten ten, ten, ten jakoby, uh, feedback, že Býtě člověk si myslí, že jak už strávil nějakou dobu v učení se něčeho, tak stále to, co mu dodává tu kuráž, je ta falešná přes to falešní přesvědčení, jakože už to zná. To je ta černá labuť. A dobrý, nejlepší profesionál, co jsem tím viděl, včetně jeho, jsou jako ty, kteří si uvědomují Máme ještě obrovský prostor, kde ta baterka ještě neposvítila, že jako fakt nevědějí, co se ještě může stát. Mm -hmm. A to je týpek, co, co, testuje jako vybavení nový prostě pro, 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 armádu, pro ty výrobce těch, těch padáků. vždycky má jako tři padáky na no, sobě, A to je dobrý, tohle všichni řík, nebo to říkají, nebo tak to říkají astronauti, že oni, vždycky, když je jako člověk třeba nervózní a má problém jako třeba mluvit, já nevím, do kamery nebo dělat mm -hmm. nějakou prezentaci, tak jak oni akorát říkají, že to je problém toho, že to nemají prostě nacvičený, že? jo. Mm. tím, jak ty astronauti prostě dělají takové ty komplikované věci a, a, mají na sobě ten, ten drill toho, že to dělají pořád dokola, pořád dokola, pořád dokola, tak se to prostě naučí a v těch jako krizových situacích pak nejsou jako nervózní. Tak mm. možná dobrý jako téma to, že skočí s padákem a, a, učí se jako neřvat, že? jo, mm. Protože ti to pak pomůže někde jinde. Já tam zpívám teďka, jsem a ty se těž... naučil to, že si zpívám. Zpíváš? No, je... no slyší, jak zpívám falešně. <laughs> <laughs> to je <dobrý. laughs> Ale hlavně to ne, neslyším se ani já. To je taková <laughs> relaxační pomůcka, ne? Jo, jako, ne, to je super. Je. To vždycky říkají, že když, když, jsi na nějakým psychedeliku a máš blbej trip nebo něco, tak si máš zpívat. No, vyspívat se z toho, že? Velká modrouka. <laughs> tohle zrovna byl výprve na LSD, který spousta lidí, kteří jako si dají tu, tu, dávku a pustí se, myslím, že Pink Floydy nebo něco takového, <laughs> tak, je to tam pošle ještě jednou. Kdo spí, ja. comfortably numb? To je, to, je, to je, myslím, možná je... že Pink Floydy? možná s tím něco mají sobišní, ano. Ale, prvně, prvně, já, no. okay. ale a to mi tedy jako, když tak jako, o tom povídáš, tak mi přijde, že ani jako, se ti nechce relaxovat. Jsi říká, jako, že, že hmm. tě to baví v té práci tolik, že si najednou jako, uměle hledáš koníčky, ne, že, že to není úplně přirozený. Ale, jako ne, tak to, já to beru berou ty koníčky jako tu relaxaci. Jako, asi asi, asi to něco, co by se měl zlepšovat. Jako, už fakt si uvědomuji, že už několikrát ne, nechci být takový ten klasický. Uh, podnikatel, který musí vyhořet, aby to bylo cool. Uh, yeah. ale zároveň se tím, že už jako se mě občas jako ta baterka klesla hodně, hodně nízko, že, že už jsem si říkal, bacha, ale už bys to měl řešit. Mm. Um, to je tak, no, Teď, teďka asi ten způsob, jak, jak si pomoct, není, není relaxace a koníčky, ale bohužel jako najmout pár lidí do té firmy, kterou teď, teďka potřebujeme, aby, uh, aby se mi uvolnily ruce, abych ten prostor pro tu relaxaci získal, protože to, co mě asi tak jako brání, je nějaký pocit odpovědnosti za to, že by uh, se něco mělo dít, a že to je vlastně jako easy a akorát se to neděje, protože prostě to závisí na mý kapacitě, což je špatně. Jasně. Neříkám všechno, to už na to máme 40 lidí v týmu, to je, jako je blbost, ale a, že asi to teďka mě pomůže nejvíc. Je to teď těžší najímat lidi ta firmy? Ne? Nebo? Pů, myslím si, že tomu moc málo věnujeme. Že na to, jak se tomu málo věnujeme, tak to vlastně jde ultra easy, jo? ale tak. já jsem teďka vysvětlal jako lidem z týmu, te, scháníme jako řadu jako vývojářů a vlastně máme vyvěšený startup oprát, tak čekáme, jako, že přijdu. Jo. A na to, že to máme tak jako, tady jsme, tady jsme, tak, tak vlastně jako docela chodí super, super zájemci takže jenom toho neděláme dostatek. Tak to možná souvisí s tím, s tím produktem, že? s, hmm. s tou službou, že to je prostě třeba něčím zajímavý, proč jo, jo. je to láká, že? že? to není jenom to, to že... To máme v tom, tom jako výhodu, že to, že... A jedna věc je, co lidi jako z venku, nebo když tu službu používají, to je super, vždycky obrovská výhoda, ale to, když přijdou, když jako na něco jako chytíme a oni přijdou, tak jim řekneme třeba, co plánujeme a což vám neřeknu, Řeknu. my, se na to ani neptáme tak, vlastně potom jsou ještě jako daleko víc nadšený. Takže my máme problém, když poznáme, ten člověk je super, tak vlastně ho, aby, byl jako nadšený potom a chtěl. To není problém. Jasně. Ty jsi to teďka trochu naťuknul. Měl jste nějaký, nebo ty konkrétně, měl jsi nějaký jako velký pracovní fuck up? já jsem na, na, asi několikrát, Myslím, že ať už to byl ten jako původní přesvědčení, že je co nás zachrání, marketing a zjistili jsme, že teprve je to ta dobrá služba, od které se dá začít. A, a, Asi v každý... a, a konkrétně? Hmm, – No, dělali jsme vlastně, jsme víc času trávili na tom jako starostí o tom, jak přilákat nový uživatelé, hmm. než na to, aby minimum těch nových uživatelů bylo v podstatě spokojený. Dneska máme situaci, kdy 55 lidí přichází na doporučení, což je zadarmo. a předtím jsme vůbec netušili, že to jako tohle to jako jde a starali jsme se o to, aby jsme byli globální hodem rychle, když ještě apka nefungovala. Než vůbec byla první prototyp apky, jak jsme řešili marketing. To je Spíš teďka vždycky těm, tím, tím startupům jako říkám, že by si měli na těch prvních uživatelích zjistit, jako, jak se dělá marketing, protože ty první uživatelé jim říkají, proč ta služba je dobrá. A na tom, co je dobrý na té služby postavit, je pro ten marketing. A ne, že budou si jako vysnívat, že to je tohle to a pak jim buď to ten produkt jako vůbec nebude fungovat, hmm. nebo zjistí třeba ještě, že ta hodnota z toho produktu nebo z té služby je vlastně někde jinde. Což je docela taky častá, častá věc. Vlastně ten člověk něčím myslel, že dělá něco a pak ty lidi zjistili, že ten důvod, proč to používají něco jiného. A na to se vyplatí dělat marketing. Takže stavět marketing dřív, než ta služba funguje, je strašná ztráta času a peněz. Okay. Já se ten největší fuck up, no. A pak spousta hle, osobních, jako to, že... něco? jo, to je furt něco, no. Tak, hele, já jsem třeba jako měl tendenci všechno řešit jako já a klasicky jako micro management a jako hmm. hodně velký fuck up. Pak jsem, jako dneska jsem v režimu, kde stále nějakou část firmy jako mikromanežuju, a je to špatně, ale, ale, ale jako čím dál víc se, se je, je, jako úseků nebo týmů, kde prostě fungují naprosto samostatně a tím pádem já mám důvěru a nemusím to řešit. Jo. To je pro mě ideální stav, takže uh, tak no, jsem takový jako zrychlený, měl bych se občas pomalit, taky jako velký fuck up, měl bych se zpomalit, aby byl rychlejší. Ok, teď nám tady něco čaganila. Ví to víto to. Mám to dát, jak to to. <laughs> Okay, teď nevím, jestli se to úplně zaseklo. Pokračáme. <laughs> všechno natáčíme, hele. No, dobrý, čeky. dobrý. tak jo, tak já myslím, že to můžeme zavřít dneska. No, ale já jsem se fakt očkrtal dneska úplně všechno. Jo? Všechno, co jsem se chtěl zeptat, jsem se zeptal. Super. Tak dobrý, tak jo, tak díky, že jsi přišel. Snad tak se jim. uvidíme někde znova, protože a, a, ideálně jako ve studiu, kde nám nebudou hořet pojistky v průběhu. <laughs> Hodě, no ne. <laughs> Přižili jsme. Přežili jsme. jsme. Kde tam, ti lidi najdou? Řekni nám, kde vás lidi najdou. Liftago.cz určitě. Tak mě jako oso, oso, osobně asi je to uh, v taxíku. <laughs> ne, uh, já jsem na Instači. Tam si hraju a Liftago je na, na Liftago.cz nebo Liftago.com, to je jedno. Uh, a tak. Nezvedný. A Já tam lidi banuju, když se mi nelíbí, nelíbí můj humor, tak <laughs> <laughs> to pryč. To jsi jako to my jo. <laughs> vlastně jo. <laughs> Dobrý, tak, tak jo. Díky moc, že jsi přišel. Taky. Díky A... moc, kluci. Třeba zase někdy? Čus. Čau. Čau. <laughs> díky moc.